Thunder Zone je hra na hrací automaty. Je to hra na přání od hráče Petiu. Řekl bych, že to bude nějaká letadlovka, ale podle toho, jaký tam jsou skóre, malý, tak bych řekl, že ne. Tak nevím. Proč se mi to nespouští? Už se to spouští. Tak uvidíme. Narovnám si kameru. Než dojede nějaký intro s ptákem. Z roku 91. Vypadá to nějaký vojenský. Mnoho mužů bylo trénováno, jenom pár jich bylo vybráno do tajné akce. Takže to budu asi ve čtyřech různých prostředích. A teď jdu do akce já. Tak mám si vzít toho ježatýho prej. A já vyzkouším všechny a skončím u ježatýho. Tak moje první mise, zachránit zajatce. Hodně štěstí. Taková mise se mi líbí. Žádný keci, prostě zachraně a hotovo. Takže letadlovka to není. Tohle nějaký intro ještě nehraju. Už hraju. Stačí držet. Stačí. Druhý tlačítko bude asi granát. Třetí tlačítko nic. Coca-Cola. Sakra, tady to tak bouchá, že ani nic nevidím. Tohle si asi vemu. Jsem si změnil zbraň. To je to samé, co mám, ne? Nemůžu běhat. No já vím, že mám rozstřelit tu bednu. A takovou věc bych přišel. Ježiš, já jsem doběhnul do té nepřátelské střely. Ale že střílej přes ty bedny, já. Ten sakra tady je smradu, on je drží. To si on brokovnici, jo. No, to je lepší. Musí jít někam dál, tady se nedá koukat. No, to bude smrdět přes celý level snad. Hodíme granát. To byl velký granát. Konečně to zheblo. Tak, teď bude trochu klidu a budu i něco vidět. Au. Já doufám, že mám víc životu než jeden. Co je? Jsem nějaký hrozně pomalej. Bazooka, to chci. To bude asi moje smrt. Asi, že mám tak málo životnosti, tak už se nemůžu hejbat. Sakra. No, konečně zhebnu. Ježíš, on mě ještě trefí. Ne, tak tady je to na jeden život, dobře. Ale mám velkou životnost, no. Já to chci odmačkat. To nejde odmačkat. To mě nutí se připojovat. Takže já zkusím druhou postavu, tahle se mi moc nelíbila teda. Nevím teda, jaký je v tom rozdíl, protože se zapisuju, jo. Jsem udělal takový výkon. Protože ty zbraně si sbírám, takže nemám přivařený kruce. Na čtvrtým jsem. 126 bodů. Tak vezmu si tohodle. No to nejde ani potvrdit, a to musím odmačkat. Tak, v čem bude rozdíl? Že vypadá jinak. To chápu, a má jinou zbraň, jo? No, já bych to potřeboval nějak přeskočit, no tak jsem hodil radši bombu. Všechno zeblo. No teďka už mám zase tuhle tu zbraň. Starou známou zbraň. Je tady tak jako trošku se blbě vyhejbá tím věcem, tím kulkám, protože přesně nevím, kde letěj, oni nemají stín. Jestem nahoře, tam otravuje sakra.
No, až mi hodil někdo granát na hlavu, tak hodím znova ještě jeden, no. Já jsem si ho chtěl ušetřit, ale když jinak nedaj. No, tak bych si asi vzal tuhletu věc, to jsem si asi brát neměl, tam to vypadalo líp. Ten vomotaný těma nábojema tady bude otravovat. A vemu si to, budu vomotaný já teďka. To je ono, jo. On to měl lepší. Stačí držet, nestačí. Já opravdu nevím, kde ty střely lítají. Kam se mám vyhnout. Co to tam brejkuje za auto? Ještě mě zajede, ne? No to samozřejmě, že jo. Ty tady budeš, já nevím, to samý Arabové tady, co vymýšlej. Do helikoptéry mám líst? O! Oh. Je, to je jak Gunforce, moje oblíbená hra. Nějak mě tady kuchají, ale mi to vysklili. A někdo běží, nemůžu dostřelit. Teď už jo. Já zničím celý ten barák, já jsem se snažil sestřelit ty děla. To až pro tři hráče, jo? Nebo co, že tamhle vidím, že ten vrtulník má tři děla. Asi mi to brzo bouchne. Ano, přestalo. Teď musím ručně. Granáty nemám. Teď jsem byl mimo. No, teď jsem úplně mimo. No tak já jsem měl akorát jinou tu základní zbraň, nebo pokročilou zbraň. Jinak moc velký rozdíl v tom nevidím. Tak, teď si vemu toho předposledního a pak je žáka. Pomenu se, teďka budu na třetím místě určitě. Nebudu. No to, tak to bych musel mít 500, tak to nevím. Tak tenhle. No, no to jde pro dva, tam vidím, to vypadá. Možná nějaká jiná verze jde pro tři, ale ten vrtulník byl prostě pro tři. Co to mám za rouru? Ne, jaký raketomet. Možná bych měl postupovat pomalu. A takticky. Zabít je takhle krásně. Tenhle střílí přes celou obrazovku, tak to je v klidu. No, nic se rozstřel, dáme ten smrad. Zkusím taktickou hru. Na dálku je zabíjet. Tak. Jenže ono to tady bude na čas, takže tady nebudu moc. I když tady žádný čas není, tak vím, že když budu dlouho čekat, tak se něco stane. To je prostě automatovka. Tohle je nějaký šéf. Už je tuhej, ale stejně mě kuchnul. Jde s tou brokovnicí. Já si tentokrát teda nevemu. Zůstanu tady dole. Já do něj střílím a ono, protože jsem na nějaký jiný úrovni, tak ho to netrefuje. No. Tak teď jsem vůbec nic neviděl. Musím hodit granát tady, si to prostě nedá. Nesem. Jsem se úplně ztratil. Ne, pomalu. Musím na to pomalu. Tak. Ono to nestřílí moc rychle tohleto. Tohle bude určitě zničit. No jasně. Až toho někdo chytnul. Jako je hezký kanál, ale k ničemu. Au, tady všechno pije. Čekat takticky jsem říkal, pomalu. Si to zkusím teda vzít. Já si tady vymýšlím, proč si tohle beru, když s tímhle potom nemůžu střílet přes celý ten, tak si si vemu zpátky. No to je asi jenom výchozí zbraň, kterou mám do začátku. Počkat, tady jsou nějaký bomby, to se musí zničit. No, čekal jsem, že to tam bude lítat sem tam, a ono nic. To není dobrý, když nějaký rozptyl přímo u mě. Někdo zalít do té vrátnice, nic tam vymýšlí.
Jo. Jsem takový hrozně pomalej, mi přijde. Vidím, že na mě letějí ty střely a nestihnu ani utíct. Ježiš, auto. To asi nepřežiju tentokrát. No, už jsem pomalej. On to se mnou jezdí, přejede vrtulník, jasně, dobře. No, tak to nebylo úspěšný. Já si vemu tu brokovnici a tu si asi nechám, protože to už se nemusí tolik mířit, takže to bude lepší. No, a tohle odmačkat nejde. A nebo jde, ale nevím čím. No nejde. Vypadá to, že nejde. Tak, teď si vemu ježoura a uviděj. Tak. A tady si seberu brokovnici, protože tenhle co bude mít do začátku. On má brokovnici, no jasně. No. Tak si ani sbírat nemusím. Sice nedostřelí daleko, ale aspoň tím rozptylem zameté všechno možný. Au, zase mě kuchli. Ale já jsem si vzal tady Coca-Colu, takže všechno v pohodě. Doplněno. Počkám, až to odlítne, abych viděl. Ne, nezabijte mě. Já si tady klidně takhle počkám. Sakra, já mám to běhání vlastně, já na to úplně zapomněl. Uteč! Co když se vemu druhou brokovnici? Si to jenom tak vyměním a mám to furt samý. Tak já si radši vemu tu svoji. A tady bych měl asi hned hodit bombu. A tohle to všechno zničím. Když se to tady takhle rozptylujou ty střely, když tady nikdo není, kdo by to tady dělal. No já jsem ani nic nehodil. Tady někdo na dálku střílí z přes půl obrazu. Já si budu utíkat. Au. Ne ty raketáci, no, tak ty mi dávají. Nechci to! Já jsem myslel, že jsem ještě chvíli nesmrtelný, když blikám, když mě trefili. No, tak teďka mám všechny bomby, ale jsem mrzák. No to nešlo, tomu utíct. Mě to jde čím dál hůř, to znám, no tak to si musím připojit. Si nic nevidím, tohle to bych chtěl zničit, celý ten jeřáb. Oni tam naschvál dávají ty věci, abych je chtěl ničit. Abych potom nedával pozor. Oni střílejí krz všechno, já ne. Nespravedlnost. Já musím hodit bombu tady na toho parchanta. Já jsem ji nehodil. Jo, aha, on hází jinou bombu. Co to je? Jaká svačina. Tak, co když si vlezu tady k němu? Ne, mi dají vždycky k tomu prostřednímu dělu. Tamhle ještě rotačák na konci, ten by mohl taky střílet. Ne, nestřílí. Je polovina věcí úplně zbytečná. Je šutr, jak tam letí takovou dobu. No, to nebylo dobrý. Asi když mi zničí ten vrtulník, tak asi umřu. I když mám životnost, ale nevím, jestli to vůbec jde. No jde to vlastně, teďka si to ukážeme. Třeba zabít tady to dětka, tak. Teďka zkusím zabít vrtulník, to se mi povedlo, jsem přesně chtěl. Když on je tam nový dědek. Asi hodím bombu radši. Trošku to zametu. Musím to zamet úplně. Se pokochám, jak to bouchne. Ono se to nerozlítlo. Jsem čekal, když... No to ještě pokračuje. Jsem čekal, jestli to rozlítne ještě. Jak to dobouchá. Co to? Asi plná životnost. Ale zátec. Zachráním. Jenom jednoho jsem měl zachránit, jo.
Zátec zachráněný. Vrátím se na základnu. Dostal jsem jeden granát. Trénink. Ježišmarja. Takový turbolezec. Aha, počkej, já musím čekat asi. Proč neleze už? On se tady ugriluje místo toho. Les! Málem jsem byl poslední. On přestal líst prostě. Co mu nechtělo. A ztratili jsme kontakt s vrtulníkem. Mám něco vyřešit. Já to pořeším. Sakra, to upadlo pod nohama. No, plamenomet, to není dobrý. Hořím. To jsem blbec, chodil a pálil úplně někam jinam, kde jsem nebyl. Vemu si plamenomet, ať to taky vyzkouším. Já bych chtěl zabít. Ne, tak teďka musím zabít tohle. Jau. No tak takhle to asi nezabiju. To asi bych měl hodit bombu. No, už je zase po mně. Jsem zase skriplený. Co pomalinku, teď se nevyhnu už vůbec ničemu. Těch je tam asi nekonečno, bych řekl, těch lítacích pár prdů. Co to sakra je? Bych řekl, že byl čas asi. Taková mega bomba. Tak, nechci plamenomet radši. Nemůžu do vody. Já musím tady nahoru, do kopce. Aha. Neuteču. Něco se děje. Hořím. Hele, odstřelovačka, to jsem ještě neměl. Radši to tady zametu, to by dopadlo stejně špatně. A během zametání ještě můžu střílet. To mi nikdo neřek. Že by to bylo nějak účinný, to se říct nedá. Teď bude ta raketa lítat do smrti, nebo co? Ale když těchto je nekonečno, tak já je vlastně asi vůbec nemusím zabíjet. To je strašně neúčinný tohleto. Dejte mi něco jiného. Dokud tohle mám přežít jak? Se ani nevidím. Já mi zase skriplený. Tenhle běží do blba, tak ho zabiju, tenhle taky. Ten přejede asi. Proč se bál? Asi mám mu něco jiného, to je strašný. A pixla, to si vemu ňám. Už jsem se odkriplil. Zase můžu chodit a dokonce můžu běhat. A zase nějaká... Zase nějaká věž s dělama. Proč tam jsou tady ty parchanti? No mi to spadne na hlavu. To zničím a pak to ještě musím ještě jednou zničit. Otravný lítáci. Au, jsem viděl, že už ani jsem se nesnažil vyhnout. Protože to by stejně nevyšlo. A hele, nasednu. Ježíš, já jsem nasednul druhým tlačítkem, kterým zametám. Taková turbomyš. No, tohle je větší myš teda. To je krysa proti mně. To jsem chtěl uhnout a tam nebylo kam. A nemám ani zameták. A teď to bude bezpečný možná. Nebude. Nemůže otočit to dělo tak přesně na mě. To je výhoda. Ale ty granáty mi na hlavu může hodit, no. Jsme se zabili navzájem. Asi to vemu, aspoň je to na dálku. Ten nemám rád, když je v cizích rukou. Já ho netrefím. Míša zelí. Ale to je ten vrtulník. No,
se propad do špíry a tady bude nějaký jiný boss. No jo. Já ho zametu. Mám dvě rakety, to je málo, já bych potřeboval pálit furt. Co to je? Zametáme. A do toho ještě budu kropit. Zameteme ještě jednou. Tady to dělo bych měl sejmout. To mě nestřílelo. Vypadá to, že to jde. Sakra. Vypouští rakety, které mi za chvíli začnou padat na hlavu, to je mi jasný. Dělo chcíplo, že raketa mě taky sejmula. Hořím. Co je zase tohle? Tak tady nevím, kudy mám uhnout. Že ono to nic nedělá, ono to jenom navrtává. Přitahuje tu zem, aha. Nestíhám nic dělat, když na to taky potřebuji koukat, co se tam děje. Tohle jsou zlý výbuchy teda. Já tomu nestihnu týct. Počkat, co když si teďka nechám tohleto? Nevím, jestli je to dobrý nápad, já si myslím, že ne. Počkat, já dám zametání. Si mám radši ten raketomet. Co bych zničil tohle? Jo, co bych dělá hned. Já jsem potřeboval běžet. Co mě nenapadlo, ono to ještě nechcíplo, já už myslím, že to hasne. Zametáme ještě jednou. Ještě jednou. Tak a během zametání to tady ještě rozsekám. No, už se to rozsekalo všechno, naštěstí. To bylo zajímavé, jak to přitáhlo ty skály k sobě. Navrtalo a přitáhlo. Zase někdo někoho unes. Zachránit. Unesenýho. Dávat bacha na vyhledávací světla. Budu nějaký kužely světel asi. Nemlhá, mě nemůžete vidět. Že vás klidně zabiju. Oni mě vidějí. Tady jsou ty kužely. Kužele teda spíš. To je ono. Všechno mě zabíjí a ještě navíc hodím bombu. Ještě navíc mě budou zabíjet kužele. Ne. Je, mě to detekovalo pryč. Asi hodím bombu, kterou nemám, tak ji nehodím, dobře. Přemluvili mě. Mě detekovali. Já tady hořím, všichni do mě střílejí, ještě mě tady detekujou. No a ještě tohleto auto, no tak to je konec. No, jsem se mohl naštěstí rychle, co to je. Tu nějaký kufřík, já jsem to chtěl. Něco mám zase rozsekat, aha. Tak to vypadá jako mlátička. Hledám ambasadora. Co bych vlastně tady do dveří, to asi nepůjde. Ježišmarja, ono to jde. Tak to jsem nečekal. Tohle taky ne. Mám jeden zameták. Jen tady zničím kuchyň, aby věděli. No, venkem to ani nešlo, tam je díra. Tohle nemůžu zničit. Můžu, no. Přece to nebudu obcházet. Moment. Pustně. Parchante jeden. A nemůžu jít ani sem? Na tož tamhle do díry. Jo, aha, tady mám zničit zeď a projít zdí. Ten vypadá, že je hodnej, já tě zachráním. Našli jsme ambasádora. Můžeme se dostat ven. Jdeme, pojď. Tady se chodí zdma. Jste vrtulník, jo. Zametu, dokud mám ještě život. To bylo celý, jo. Se o to postarám.
Jsem vyděsil vrtulník? Ne, nevyděsil, sakra. No, jenže já jsem skriplenej. Jedna dávka je po mně. Jedna dávka čehokoliv, asi. Jak to, že? No, ne, nic, dobrý. Já jsem myslel, že mě detekovali a ono mi to psalo, že jsem damagenutej. On neutíká, když je skriplenej, no. Tak když si jednou za 100 let vzpomenu na to, že můžu utíkat, tak on je skriplenej. To sem teďka ti nakrmím. A ještě ti zametu. Tak. Ještě během zametání nakrmím. Já umím dělat oboje najednou. Ještě zametu jednou. No zdrhne. Zrovna když tady zametám. Ty raketky jsem měl všechny sestřelit. Detekovaný. Teď, dokud běhám. No tak teďka mi zase to neběhá. To mě ani netrefí lama. Že já můžu běžet jenom jedním směrem, jakmile zahnu, tak už neběžím. To bylo vedle. Neumí mě trefit, neumí, je to lama. Tohle už bude horší. On odlít doleva dolů a vylít a okamžitě přilít vpravo nahoře. To byl zajímavý trik. Dej mi tu bazuku. Vystrč tu vrtuli, kde seš? Mám zametáky. Až budeš střílet, tak budu zametat. Tak teď. Z něj nic nepadá, potřebuji ho trochu očesat o ty střílny, ono nic, co tam drží, jenom má trošku poškrábaný lak. To ze mnou? No, si říkám, že ne. Teďka. Jedna poslední raketa do něj stačila. A už z něj lítají plechy. Ambasádor je historie. Přiveďte mediky. Ajej. Ježišmarja. Mám všechno zabíjet? Asi mám všechno. Ne, modrý mám asi zabíjet, když jsem modrý. Ne, počkej, oni zabijí. Já mám zabíjet asi všechno. Kromě ženský, bych řekl. Tak tohle asi nevyhraju. Ještě jsem asi trefil ženskou teďka možná. Ne. 70. No, mám nejmi... Ne, nemám. Tady to je zase pro 4 dokonce. Tak to je možná hra pro 4. Mám pro tebe další práci. Infiltruj se do nepřátelských... do nepřátelský základny. A něco tam udělej, to už jsem nezjistil, že jenom tam lezu a splním misi. A tudy už jsem jednou šel, ne? Nebo to bylo jinde? Šel takhle z vody. Já jsem ve vodě a hořím. No, to jsou paradoxy. Ty Arabové jsou všude. Tady asi budu muset zametat, ale tady jsou normální lidi, to přece nebudu plejtovat. To za nesmysly. Jsou nějaký hořlavý divně. Ne, trefím, oni začnou hořet a přiběhnou ke mně. To bude asi nějaký speciální, tyhle normální to nedělají. Hele, rajčata. Tady si rajčata, tady do toho si nasednu a teďka si to tady vyměníme ty role. Co to je za speciální zbraň, tu chci? Jsem si sebral nějaký speciální raketomet. Ježiš, ten tady hážou napalm. Teď vám přejedu ty vaše ksichty pocem. No tady zrovna nikdo není, no. A daj mi sem takový... Na to vyjel, ten kupec. Přejedu. Ale tady je nový. Potřebuju nový. Já si ho vemu. Dobře. Tak a jedeme dál. Tady jídlo, to bych si taky vzal. Sakra, to mi chcíplo nějak rychle. Je, cizí vozítko. O naváděčky.
Mně se moc nenavádějí teďka. Asi budu zametat. Zametáme? Dobře. To zheblo i s mostem. Takže teďka jsem ve stocích, ve stokách. Abych neměl moc spěchat, ty naváděčky to vyřešej, co je tohle za ufona. Ale když budu moc spěchat, tak to moc nevyřeší, nestihnou to vyřešit. Granát na mě letí. Co to tady je za smradlavou auru? Já zase jsem v bažině a hořím. Nějaká divná hnědá duha. Divný. Přímo na hlavu mi to letí, já to vidím. Myslím, že to tam nedoletí, že hází blbě. Sakra. Nechci přijít o ty naváděčky. To oni asi nepřijdu dobře. Co to tady čvachtá? Něco jsem to dořek, tak to dočvachtalo. Jo, to je tenhle ten robůtek. Ty naváděčky, když je něco hrozně blízko, tak já to nejsem schopný trefit. Ten sud tady, já uklízím, všechno musím uklidit. Nejde to. Počkat, tady ta bedna, to když jsem minule sebral, tak to nebylo dobrý, takže já jsem si to chtěl vzít znovu, abych viděl, jestli to bylo opravdu tak. Ale už jsem to stejně nestihl. Co když půjdu na sucho? Aha. Jsem na střeše najednou, jo. Tak to bude taky naváděcí. To nevím, co s tím mám dělat. Jdu pryč. Jsem skriplenej, hodím bombu. Už jsem házel, no. Aspoň před smrtí jsem chtěl ještě zamíst. Ne, nepodařilo se, no. Teďka to mám tady. Dobře. V cestě kulomet. A teď pojedu tankem já. Hua, to je nějaký vznášedlo. To je před celou obrazovku. Ani nevidím, kam střílim, jenom mrtvoly padají. No a na sebe je ještě nějaký dělíčka, ale... Jsem ani nestihl vyzkoušet, jak by se s tím střílelo, jestli to jde vůbec. Možná místo zametání by se s tím dalo střílet, anebo vůbec, no. To tam bylo jenom na okrasu možná. Nic nevidím. Tady jsou nějaký vysavače, sakra. Já jsem chtěl skočit a tady se vůbec neskáče. Tady, to je hra z roku 91 asi nebo kolik. A už jsou tady robotický vysavače. No, ono to sice moc nevysává, jak tak koukám. Každopádně byli napřed. Tam nepůjdu, jo. To byla jenom zásoba vysavačů. Kufr. Tak teďka si ho vemu, jestli opravdu. To neudělalo vůbec nic. To byla nějaká náhoda předtím. Tak nevím, čemu to je. A když nechám jeden rozbitej, tak už nebude zapínat laser. Takhle rozsekám a nebudu tady na nic čekat. Ozbrojený šuter. To jsem ještě neviděl, to je divný šuter. Asi ho zametu. Jo, zameteme. Zametu ještě jednou, než začne. Budu muset utíkat. Pryč. On střílí moc, to už není kam utíkat. Ono do toho stačila poslední raketa, tady běhám jak pako. Ježíš, to není konec ještě. Si bude střílet zase ty naváděcí. Bude. Au. Tak ještě jedna rána je po mně. Jsem skriplenej, takže to už je skoro po mně. Zametu. Když si to ale vemu, tak... Ale já nevím, jak se před tím mám bránit. Jsem to vzal zpátky. No třeba takhle stačí prostě jenom projít, jo. Co to je zase za laser? Hořím. Jo, takže tam nebudu chodit, protože tam je ten laser. No, už jsem na to našel taktiku, tak to radši umřelo. Já nemusím střečit, no a... Teď je to samý, akorát je v obráceně.
Já můžu stát tady, tady je to bezpečný. Akorát, že hořím, nevím proč. Možná ten laser mě trošku zapálil. Tak, mám ještě jeden smeták. Utíkej, ono to neutíkalo zase. Ježíši Maria, už jsem měl nula, ještě jsem to mohl hodit. Vždycky jenom proběhnu, ne? Tak co je na tom? No, to by bylo úplně jednoduchý. Ještě něco vyjede. Nevyjede. Dostali jsme se do nepřátelský zabezpečovacího systému a pokračujeme do centrálního jádra jejich základny. Tři bomby. Tři smetáky mi dali na cestu. Finální mise. Tohle bude šéfik. Rád tě poznávám. Hledám nějakou raketu, jo, nebo co? To budou oni. Zničit ty rakety dokážou zničit celý a nevím co, jestli celý svět nebo celý vesmír, něco celýho. Jsem nestih. No, třeba celou budovu. Nebo... Hebe, ani nevím co. Občas mi přiletí granát na hlavu. Ne. Takhle tohle chci furt. Teď to docela funguje. No ten kufr je asi bomba. Ale kuře. Tak tady... A tohle vypadá jak internet z IT Crowd. Sebral jsem internet. A mlíko. Mlíko jsem tam nechal, no. Sakra. Dárek ode mě. Doufám, že se ti bude líbit. Jedovatý plyn. Takže musím utíkat dopředu. Jedovatý plyn na mě dotírá. Musím to rozsekat. Když mě to zastřelí a udusí. Nevím, co na mě střílí ze zadu teda. Prostě asi jen tak něco. No, kdybych tady měl nějaký flusátko, tak to bude mnohem těžší. Mám už 5 zametáků. Ale tady se něco děje. Prostřel dveře. Ha, dostal jsi se až tak daleko, ale teď se setkáš se smrtí a zdrhne. Klasický záporák. Zniť počítač. Co to je? Takový hrabači. Nechtějte, abych to tady zamet, já to zametu. Hrabače nemám rád. No, vidět, že tu techniku tady vymakanou moc nemají, nemají ještě sálový počítače. Tak, přerušil jsem odstřelení rakety. Si myslím, že by stačilo zničit jeden ten počítač. Dobře. Dobře, teď ho dostanu. Tak kde je ten plášťovej úchyl? Co jem? Už konečně neutíkej. Bude zase v nějakém vrtulníku nebo v něčem. Počkat, mi to bouchá pod nohama. Co mi nelíbí? Co teď? Zase jsem na nějakém křídle. Poslední dobou ve hrách jsem pořád na křídlech. Jo. Teď jsou zase mraky a nic nevidím. Čekaj, můžu skočit. Nemůžu tam skočit, zametu to. Já jsem tam chtěl skočit do té díry a oni z toho vylezli děla. Protože tohle není zametený.
Ono je blbý, ono neumí střílet do tohle úhlu, kde jsem, tak je to dobrý. Přes ty mraky nic nevidím, teď spadnu. No to nějaký Katy jsem sebral. Tuhle zbraň si nechám na věky už. Ale on je nemůže trefovat, no. Tohle je právě divný. Ohnivej mužíček mě zabil. Zametu. Začnu zametat, protože mám nula. Ještě zametu jednou. Někdo mě trefí a je po mně. Zbytečně všichni smetáky přijdou níveč. Já jsem skriplenej. Hrabáči. Musím zabít dřív, než na mě hrábnou. Tak já střílím po někom a ta raketa se před ním otočí a letí za jiným. Tam je nějaká věc, kterou chci. A to chci, ono mi to zmizelo, do prčic, mohl jsem se rozkryplit. Já jsem mohl i běžet, no trošku. Jestli se tomu dá říkat běh. No, dva smetáky, to mi moc nepomůže. Zkusím, snad je stihnu aspoň hodit. Je to zakuklenej. A já nic nemám. Zničil si mi moje plány. A za to tě nenechám žít asi, nebo něco. Ještě jednou zametu. Tak. Já jsem měl střílet asi tady nahoru do toho, abych mu tohle zničil, jestli to jde. Ale podle mě to nepůjde. No. Tak, rychle hominga, rychle zametu. Tady zkouší s těma štítama. Já si to nechci měnit. Tady to bliká. Au. A tady nemám vůbec místo na manévrování. A ještě si tady měním furt tu zbraň. Tak hodím smeták. Tak si vemu navádičky a už je nikdy nechci dát z ruky. Tohle se odráží. Si myslím, že bych měl sestřelit něco na kraji. Kdy zmizí ta zbraň konečně? Všechno mě tady vraždí. Zbraň konečně zmizela, je to dobrý. Tady to bych chtěl zničit. Já si myslím, že to nepůjde, ale chci to zničit. Musím hodit smeták. Už mi přestane dělat ty štíty. Tak bych do toho chtěl naklepat. Když mě to zabíjí. Jo? Chcípá to opravdu, že jo? No tohle nevím, jak bych měl přežít, když to ty lasery šly přes ten obraz celý. Se nedalo uhnout. No tak teď jsem mohl maximálně popoběhnout. A blbý je, že nemůžu běhat šikmo. No. Seber to. Už to mám. Teču sem. Zametu. Měl zničit, ale to napravo. Není to oko zničený? Je zničený. Tohle nevím, jak se mám všemu vyhnout. Jsem zkoušel sestřelit tu malou raketku. Vypadalo to, že předtím chcípla. Ale teď už to nevypadá. Zametu. Ještě něco z něj leze. Nic mi to nedělá, už mi to dělá. No co, když tam rozjede? Co proti tomu mám dělat, když jsem tam natlačený do zdi? Mládečky si vemu. A když si někam utíct, já nemám kam utíct ani. Vidím smeták. Tady dole. To chcíplo, když měl ještě tu ruku a oči. Ale neměl jsem kam utíct. A teď to havaruje. Hmm.
zmizel na dně oceánu. Za to strašně rychle mizejí ty písmena, ono to dopíše a hned to zmizí. Já jsem ještě ořádek vejš. Co je zase tohle? Jako se připravujou na další ten? Jo takhle, já jsem vlastně tam byl s nima, takže jsem spadl do vody. A ty po nás jde zase žralok ještě. Ty mě zajímalo, jestli tady ty závěrečné titulky budou mít nějaký závěr, jestli nás sežere ten žralok nebo ne. Podle mě to žádný závěr mít nebude, jenom prostě takhle to tam poběží a konec. Ale mohlo by mít něco vtipného. Třeba by mohli doplovat na nějaký ostrov a vychechtat se mu. No takže pěkná hra, pěkná grafika. Zvuky všechno. Jenom mi přišlo, že ty rozdíly mezi těma postavama jsou vlastně jenom v té zbrani, kterou mají základně jinou. Ale to míření je tam hrozný, protože ty nepřátelské střely, jak je to takový izometrický pohled, tak ty střely nemají stín. A já vlastně nevím, jak jsou vysoko a kde já mám bejt, aby mě to netrefilo. Kolikrát jsem si myslel, ahle, něco se děje. Je tam nějaký závěr. Divnej. Kolikrát jsem si myslel, že mě ta střela prostě už trefí. Ona projela kolem mě a nic. Nebo přeze mě vlastně. Protože byla někde nějak kousek jinak. No, takže tohleto vyhejbání se těm střelám bylo dost problematický. No a jinak, zbraně si tam můžu měnit teda tím způsobem, že někoho zabiju, on jí pustí a si jí vemu. Akorát, že když jsem chtěl třeba mít furt ty naváděčky a teďka jsem se tam narodil s tou brokovnicí a vyměnil jsem si to, tak ta brokovnice tam furt leží a já jsem si ji omylem bral. Což je ale jako logický. No. Se je lepší, že si to jenom vyměním a můžu si to pak zase vyměnit zpátky, než kdybych si to jenom vzal a on to zmizlo a teď už bych to měl na furt. A pak už bych si to nijak nemohl vyměnit. A líbily se mi tam ty bossové, protože nebo vlastně připomíná mi to hru G.I. Joe. Tam je taky vždycky na konci nějaký boss a taky letecká základna, která potom, myslím, že když se porazí, tak spadne. Ani nevím, ale myslím, že jo. A to už bylo daleko, protože tam jsem se moc nedostal. Takže takovýhle obří věci. Ty auta, co se tady jde ovládat, a tanky. Větší než celý obraz, nebo ten vrtulník. To je super. A trošku mě na tom mrzí to, že tam je třeba zeď a mám ji rozstřelit. A tak střílím do zdi, ono se nic neděje a pak najednou začne bouchat, ona je furt stejná a pak teprve je tam díra. Mně by se líbilo, kdyby se to třeba, kdyby to za prvý aspoň blikalo nějak a potom se to zničilo, ničilo, až se to úplně zničí a rozpadne. A ne, že to prostě jenom začne bouchat všude okolo výbuch a zmizí to. A nebo ten kamenej, no potom železnej boss, ta skála taková, tak tam by šlo všechno, všechny ty děla sundat, očesat ho o to. Ale zase tam jenom do něj střílím a pak začne všude bouchat a zajede. Ani se pořádně nezničí. Což je škoda. No, ono by to taky chtělo potom nakreslit, že jak je zničený. Ale o to by to bylo hezčí. Ale škoda, že tam, já nevím, jak by se to mělo udělat. Já nevím, kdyby ty... No teďka třeba přes toho vojáka vlevo dole projela ta střela, protože byla v nějaký jiný úrovni. A normálně bych se snažil vyhnout. No a potom, když si myslím, že mě to netrefí, tak mě to prostě trefí. No. A to běhání ještě je tam divně udělané. Jako je dobrý, že můžu běhat, ale můžu běhat vždycky jenom jedním směrem. Já se rozeběhnu třeba do strany a teďka bych chtěl ještě tím během běžet nahoru, ale jakmile změním směr, tak on už přestane běžet. Takže akor na té klávesnici se běhá dost blbě, musím dát dvakrát tím směrem, takže na automatu by se asi běhalo líp. To by se ovládalo líp, ale stejně já bych zase na druhou stranu, kdyby mi umožnili furt běhat, tak bych asi furt běhal, ale o tolik jednodušší by to nebylo, že jo? Oni tam dělají ty rozptily těch střel hodně, takže když on tam dělá takovou spršku a já se mezi to mám trefit, ještě tady v tom divném úhlu, tak to je dost těžký. Takže musím stejně utíct daleko a pak se teprve tím proplíst, aby mě to netrefilo.
A zajímavá věc je tam to, že když mám málo životnosti, tak že jsem už zraněný a chodím ještě po balejš a už jsem vlastně odkázaný k smrti. Ale mohl bych někde vzít nějakou životnost a tím se zase vrátit do akce. No. Takový zpestření. Ale když jsem hrál nějaký takovýhle podobný hry, tak no zatím třeba Guerrilla War, tak tam taky je to z takovýhleho úhlu. Ale tam mě ta kulka, když letí, tak mě zabije vždycky, když se mě dotkne. Nehledě, jak je ten obraz naklopený. To by bylo možná lepší, ale no lepší. Ono by to bylo těžší, no, ale aspoň bych viděl, co mě, že mě to zabije vždycky. Na druhou stranu zase teďka mě to může minout. No. Ono mě to sice jako trefí, ale mine mě to. Přeletí to přeze mě, takže to pro mě je vlastně lepší. No. Ale zase v tamtý hře je to udělané tak, že mě všechny kulky trefí, jakmile se mě dotknou. A na to je optimalizovaná ta obtížnost. Tady je to zase udělané tak, že mám počítat s tím, že mě to může minout, když stojím dobře. Jenže to se nedá odhadnout. No. Možná kdyby ty kulky a všechny ty projektily měly stín vlastní, tak potom podle toho, kde stojím, by se to dalo tomu líp vyhejbat, ale nevím, jak by to vypadalo. No, takže to byl Thunder Zone. Hra na psání od Petiu. A tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a třeba si pořídit hru na přání, stejně jako tuhle, kterou zahraju bez losování, když normálně losuju mezi hrama. Takže příště.